Sakra. Hele, lásko, jaký jsou tvoje oblíbené čísla? Oblíbený čísla? No přece 8. Aha. A dál? 5. A ještě nějaký? A 3. 3. Lásko, uděláš mi něco dobrýho k jídlu, prosím? Vařit? Já? Tak to ne. Lásko? Víš, že jsi mi včera koupil nový boty? Ale jo. Co? Dobrý. Hele, zlato. Budu se tvé kreditky, jo? Pa. Už zase. Lásko, ale noták. Ale já tu kabelku za 100 000 prostě potřebuju. Co jsi to pro boha zase koupila? Tohle, co to je? Prosím tě, co to meleš? Teď tě to stálo 15 000. To je skoro zadarmo. Hele, lásko? No? To auto, co mi kupuješ, bude Audi? Jaký auto? Přece nebudu jezdit na nákupy podzemníma jízdama. Ale běž. Takže to bude Audi. Jasně, že je. Miláčku. Ano. Já mám takový dojem, že jsi se mnou jenom kvůli penězům. Ale prosím tě, teď víš, že jsem s tebou kvůli tomu, jaký seš. To mi spad fakt kámen ze srdce. To víš, jo. Hele, a ta tvoje Audi? Doufám, že je to nejnovější model. Hele, zamluvila se na místa v restauraci, jo? Platíš. Lásko, víš, mně by se hrozně líbil ten nový iPhone. Kamu, já si nedělám srandu, normálně přijel Felicí a nechal mě si to zaplatit. Drzost, fakt, nemám na to. Hele, já mám jako dost volného místa v té skříni. Chtělo by to nějaký nový kabelky. Představ si, že on mi koupil kabelku od Prady, když jsem jasně říkala, že chci Gucci. No tak je tohle normální? Markéto, jdi blíž, prosím tě, k nám. Ty nekřiž na mě. Dobrý. Jo. Ty jo. Co? Můžem. Já jsem si sednával kameru, vole. Já jsem říkal, počkej, vole. Ale vždyť víš, že já jsem z toho kvůli tomu, že k***ci k***. No jo, tohle dělá Markéta mezi natáčení. Jo, tak mě nech prosím tě pracovat normálně a nediktuj mi pořád něco, já to vidím. Tak jdeme to. Ano, krámovitá Markéto. Co jsi to řekl? Markýto. Chrápe. Nebudu chrápat, já nechrápu. Ať chrápe. Nebudu chrápat, já nechrápu. Robine, dej tam do postprodukce chrápání. Ty jsi mě nutil dělat taky věci, které jsem nechtěla, takže chrápej. No to sem nepatří, vole. Chrápej. Chrápej. We'll be right back.